start do stihu. Závěrečný osmý z těch dnešního odpoledne, který je cena Českého husáckého spolku, byla v tuto chvíli odstartováno. Kadet Misi na první pozici vedle Igor Bojkencvik. Tato dvojice si okamžitě vypracovala zhruba 10 délek náskoku. Na třetí pozici Luna, dále zahajuje Samson Misi a za ním Perseval a Samba Teč, který se nám poprvé představí v cílové rovině ve vedení Kadet Misi, zástupce stáje Ho Otrokovice s Ondrem Komlošim, vedle něj druhou stopou Igor Bojkencvik ze stáje Hipospon Suce a amatérka Barbara Stěpanovič. Na třetí pozici je to Luna ze stáje Květná s Ivanem Coufalem, dále následuje Samson Misi, Perseval a Samba Teč. Koně jsou zatáčce internátu, do cíle nám zbývá zhruba kilometr ve vedení stále Kadet Misi, na druhé pozici Igor Bojkencvik, třetí Luna, na čtvrté pozici je to v tuto chvíli Perseval, dále následuje Samson Misi a pole koní uzavírá Samba Teč. Při náběhu na protilehlou rovinu ve vedení stále Kadet Misi, nyní zvenčí se posouvá Perseval, na třetí, čtvrté pozici je to Luna, je ale na bariéře a v tuto chvíli nemá prostor, kudy útočit. Ve vedení Kadet Misi, na druhé pozici Perseval, Luna stále nemá kudy, protože Perseval ze čtvrté stopy se běhl na druhou. Kadet Misi, Perseval, Luna a dále Igor Bojkencvik. Koně zatáčejí do cílové roviny, Kadet Misi stále na první pozici, vedle něj Perseval. Kadet Misi, Perseval a Luna. Kadet Misi, Perseval, Luna. Perseval v tuto chvíli jde do vedení. Perseval na první pozici, na druhé Kadet Misi, třetí Luna, Perseval. Kadet Misi, Luna, Perseval v tomto dostihu zvítězí. Perseval první, Kadet Misi, Luna. Na čtvrté pozici pak to je Samson Misi, za ním Igor Bojkencvik a poslední prokušet cílem Samba Teč. Byli jsme tedy svědky nádherného finiše a závěrečného dostihu dnešního odpoledne neoficiálním vítězem osmého dostihu, kterým byla cena Českého klusáckého spolku, dostih na 1670 metrů autostart, se stal kůň číslo 2 Perseval, zástupce stáje Sokol S. Rovněl Suce Elenu Salkovič-Wolf.